Ladislav Bláha starší z Blatné chtěl být pilotem, ale kvůli oční vadě se jim nestal. Naštěstí se pro létání nadchl i jeho syn, který měl pilotní průkaz na větrovně dřív než řidičák na malý motocykl. V 90. letech se oba rozhodli, že si postaví repliku anglického dvojplošníku Tiger Moth. Protože na něm lítali českoslovenští piloti v Anglii, že to bylo letadlo něčím zajímavý, že jsem chtěl jiný letadlo, než v té době vznikaly. Než vznikaly konstrukce prostě jakoby na jedno kopyto a já jsem chtěl, jak říkám, mít vítr ve vlasech. Postavit letadlo, aby se v něm dalo létat, není jednoduché. Přestože jim šla práce od ruky, trvalo pár let, než prošlo všemi regulérními zkouškami. Ale to už je minulost. Dnes se otec se synem dohadují, kdo přišel první s nápadem postavy Tiger Moth, který našel svůj druhý domov ve strakonickém hangáru v Lipkách. Já si myslím, že jsem to byl já. Já jsem, jak jsem vám ukazoval, to objevil v letectví. Něco jsem o tomhle letadle tušil, že to prostě to fungovalo v Anglii jako školní letadlo. A ten nápad se nám líbil a letadlo se nám hrozně líbilo. Proto jsme to chtěli realizovat a proto jsme se do toho dali. Za druhé světové války si na britských dvojplošnicích vysloužili pilotní ostruhy prakticky všichni spojenečtí letci. Tyto spolehlivé stroje jejich konstruktor pojmenoval podle nočního motýla, jehož ochranné zbarvení připomíná kůži tygra. Oba báječní muži na létajícím stroji ale u jednoho letadla nehodlají zůstat. Poblouznilo je další, tentokrát americké letadlo Falco. Je to původem italský stroj, zkonstruovaný v roce 52. Konstruktorem Fratim a je to letadlo, ve kterém se snoubí vlastně krásný tvary nebo krásná doba letectví z 50. 60. let a přitom moderní tvary. Italové tomu říkali Ferrari ve vzduchu a když se podíváte na ty tvary, tak opravdu věděli, o čem je řeč. Je to celodřevěný stroj a právě ta vůně toho dřeva mě úplně nadchla. To jsem neodolal. Kdy letadlo dokončí, sami ještě neví. Odhadují, že za 5 nebo 6 let. To na něm ale musí v garáži svého blatenského rodinného domu pilně pracovat prakticky denně.